Hej tam! Ty ti dal! Hej! To bolo jak papír. A ruch auto. Tak, třetí místo. Startovní číslo 19, Rostislav Suchan. A než to vůbec nedáme rovně, že jo? Na druhém místě startovní číslo 37, Jaroslav Suchan. A na prvním místě domácí startovní číslo 106, Josef Pokorný. To je přelež. Takže to byli naši veteráni.